Dobrý den, my vás tady vítáme zase u nás na kanálu To já jsem Honza Barovec, je tady se mnou Vojta Růžička. Dobrý den. A my se dneska podíváme za mě asi na tu moji nejoblíbenější a možná i na tu největší jednorázovku, na ten největší monument Paříž-Rubé ročník 2022, protože ten, co nám přinesl, to bylo opět obrovské drama, takže Vojto, nějaké úvodní slovo k tomu, co se nám na Rubé dělo? No, zaslechl jsem třeba už názory, že někteří to provnávali s tím loňským ročníkem a pár fanoušků se třeba přikládali k tomu názoru, že to byl zajímavější ročník než ten loňský. A to z toho důvodu, že jsme skutečně měli závodění na 250 kilometrech od začátku do cíle. Nejrychlejší době v historii to ukazuje na to, jak, jak to byl brutální, brutální závod od začátku do konce, takže za mě je parádní závod a těším se, co, co vymyslíme v tom našem rozboru. Jsem hodně zvědavý, co tady, co se nám podaří vymyslet, budeme hodnotit, zkusíme to vzít nějak rychle, já se teda musím předně omluvit celý průběh závodu, vám tady zrekapituluje Vojta. Já jsem se totiž vracel z Chorvatska z takové krátké dovolené, kde kde jsem byl teďka přes víkend, takže jsem Rube dokoukával v autě na datech, takže úplně nějaký ten zážitek nemám, ale od Arenbergu jsem to tak různě viděl, takže něco taky vím, aspoň protože, jak říkal Vojta při představení, co jiného chcete dělat na, na Velikonoce než, koukat na Rube, tak jsem si to vzal do slova. Každopádně, Vojta, co se teda dělá po tom startu, protože ta záplava těch zpráv v chatu mě celkem vyděsila, když jsem si zapnul data protože skutečně už od začátku úvodních kilometrů se začal dít naprosto klíčové momenty. Jsme zvyklí, že na Rubé se u nich vytváří hodně dlouho. Nicméně, že by se tam na větru rozdělil peloton na, vlastně na dvě poloviny a velká část těch favoritů zůstala vzadu. Byl tam Matěj van der Poel, Wout van Aert, Asgren, což byly asi ty papírové tři největší favorité, byly vzadu. Vepředu byl kompletní tým Inos, byl tam skoro kompletní tým Dekény, který tam vlastně neměl jenom Kaspera jejich lídra, to byl zajímavý moment. Byl tam tým Bahrain a spousta a zkrátka ta první skupina jela dobře. vypracoval si náskok až minutu a půl. Navíc vzadu pak spadl Mac Pedersen, takže tam přestal i pomáhat tým Trek a to vypadalo hodně špatně s Funderpoolem a Fan Artem a spol. Nicméně, pak takový důležitý moment uh, Filippo Gana měl na druhém sektoru po, po, po kostkách defekt, takže uh, i přestal jet a ten náskok se výrazně snížil, a na potom druhém sektoru za mě je hrozně nepřehledný moment, tam najednou e, několik pádů vlastně ani kamera nestíhala pozbírat všechno, co se tam dělo, takže e, nakonec to skončilo tak, že vepředu se vykrystalizovala skupinka asi 14 lidí, kde byl Fan Barle, Gana, byl tam Mohorič, za nima minuta a půl to stíhal Fan Art s Van především, e, nebo týmy Alpecin a také se najalo fakticky až do Arembergu, kdy tyto dvě skupiny se vlastně ještě dokázaly spojit, protože ta pčelní skupina úplně ideálně nespolupracovala, takže nakonec to byla, uh, po Arembergu nastal ten závod víceméně od znova a uh, čekali nás tři nejtěžší úseky, závodní tam nějak vždycky nastupovali, pak se dojížděli, takže takové klasické rube. Uh, velice aktivní byl Matěj Mohorič, který byl stále jediný, kdo tam držel celý den uh, z toho původního, původního úniku, tam byl na čele a Nakonec Matěj Mohorič dlouho boval o vítězství, pak ho z toho vyřadil defekt, takže Matěj Mohorič se vrátil do té skupiny těch favoritů, které teda postupně odprávali další další závodníci, až teda nakonec klíčový moment, znovu Matěj Mahorič nastoupil s ním Yves Lampard, dojeli před nimi ještě z dojícího Toma Devrinta, k ním se pak ještě zeskočil Dylan van Barle a to byl naprosto nejdůležitější moment závodu, Protože tato skupina si pracovala velký náskok za nimi, Fenderpool s Fan Artem, úplně jsem nechtěl do spolupráce, asi aktivnější Fan Art dneska než Fenderpool. A zkrátka, ta velkou asi bylo jasné, nebo nebylo jasné, ale bylo velice pravděpodobné, ta skupina je hodně velkým ohrožením. Navíc těsně před, nebo na tom sektoru před Carefulde, podskočil Dan van Barle, uh, Matěj Morich tam dostal mezeru a to byl vítězný moment závodu, protože na Carrefour byl Arbor uh, ještě trochu navýšil ten svůj náskok a pak po Arbor už jenom ten náskok vyšpl až k minutě, zatím ta skupina stíhací, co si byl Mohorič a Lampert, tak těm se úplně nepovedlo už vrátit zpátky. Navíc Lampert takový nepříjemný pád po s divákem. No a Dylan van Barde se nakonec dost, dost, jasně zval, s velkým náskokem si dal pro tu výhru tak dvě minuty. Na druhém místě pak byl souboj, který dlouho vypadal, že vyhraje Stefan King, a nakonec Wout van Art na, na pohádce Štefana Kinga přel. Třetí teda Štefan uh, King uh, těsně před Tomem Devrintem, což je asi největší překvapení toho závodu, Tom Devrint. A je to takový ten pověstný žolík z toho úniku. Uh, tak právě letos se ho vytáhl Tom Devrint. Uh, jako vždy, že by objevil spoustu nových závodníků, takže tak a ten průběh. Uh, za mě skvělý závod a Honzo teda pojďme k nějakým těm tématům a pojďme asi postupně teda s tou výsledkovou listinou. Takže začneme vítězem, jak se říká, kdo po Arboru vede, tak už většinou Paříž Rubé nestratí, To se potvrdilo i letos. Dylan van Barle za arbrem, vedl za tím posledním na náročným sektorem, za tím posledním pětihvězdičkovým a to vítězství uhájil, dokonce si navýšel náskok na minutu 47, takže bylo vidět, že ty sílu má a já mám na tebe spíš otázku, je možné označit Dylena Fan Barleho za nejlepšího jezdce té jarní části, protože vlastně po tom rozpačitém startu, kdy byl osmý na E3, ale na Kentu a Dvars byl úplně mimo, dojel vlastně druhý na Flandrech, první na Rube, takže z Monumentu má průměrné umístění a půl, tady z těch dlážděných a to je asi jedna z věcí, která se ne tak často opakuje, aby byl jezdec na Rube a Flandrech takhle jako vlastně na pódiu, ještě když tam byla teďka o týden delší mezera. Je to, je to, skutečně takový zajímavý jezdec, dost dost nenápadný, ale sbírá, zbírá výborné umístění už dlouho. Vlastně loni stříbro na mistrovství světa, vítězství na Dvars, ale vždycky se s ním tak nějak nepočítal, mi připadalo. Ani já jsem třeba s ním na rubě nepočítal, no počítal jsem, že by mohl být první měsíce, ale asi jsem nečekal, že by mohl skutečně vyhrát. Uh, a jestli to je nejlepší jezdec jara, těžko říct, nicméně asi, asi nejúspěšnější, protože skutečně z jarních klasik se počítá především Flandry a počítá se především Rube, takže asi můžeme označit za úspěšnou sezónu. A navíc zase zajímavost, mluvili jsme o Jumbo, že to bude letos, myslím, že po Atrojice jsme to říkali, to bude nej, nejsilnější tým té klasikářské sezóny. A teď to vypadá spíš na Inost, který už získal třetí velkou klasiku v řadě. Po Amstu, Brabantském šípu, získal tu vlastně největší klasiku, která se dá získat. Takže asi klasikářská sezóna podle je možná i nejlepší v historii týmu, týmu Ineos, potažmo týmu Sky. Je to první vítězství na rubé pro Ineos, slobeno Sky, takže už pokud se napletu chybí jenom Lombardy do té sbírky. myslíš týmu Sky? Týmu Sky, no. No, no týmu Ineos. No, potom mě mají vítězství na Sanremo a mají vítězství na Lutichu. Vout, Voutpus a Michal Květkovsky. Takže teď mají třetí monument teprve. Takže ještě Fandrym chybí. Tak. A Flandry, jasně. Takže, no, Dylan Farbarle má vlastně pódium jenom z Flander, takže, takže chybí ještě Flandry, ale teďka očkrtli Rubé, takže Ino z, z toho vrchářského týmu teďka to celkem už to sbírají poměrně úspěšně. Každopádně, co si myslíš o tom, jak třeba Dylanu Farbarlemu pomohlo pak ta neúčast Filipa Gány na nějaké ty jeho problémy? Jestli to mohlo hrát Dylanu Farbarlemu třeba do karet? No, F F F F F Gany měl trochu smůl dneska, protože připadalo mi, že na tom docela dobře. Když tam potom první defektu se vracel úplně suverénně, tam během pár sek sekund se vrátil do čela a vypadalo, že má skutečně dobré nohy, ale mm, kdyby tam byl na čele Filipo Gána, tak by to zkrátka jenom přidal té kolektivní síly týmu Inos a v momentě, kdy nastoupil Dylan van Barle, tak podle mě Filipo Gana už to měl dostat do plné zuby, nebo když to rozděl, tak Filipo Gána to nebyl z toho důvodu, že by měl defekt a že už to měl plné zuby, potom jak se tam musel dvakrát vlastně vracet kvůli těm defektům. Ben Turner to byl samozřejmě sk skvělý pomocník, ale bylo asi jasné, že jste v tu chvíli na, na fan A za mě asi Filipo Gana mm, by tam spíše byl k ruce fan Barlemu. Takže v té pozdější fázi závodu to byl jasný lídr, protože asi říkal i do vysílačky, že stále má nějaké síly na vrch a zkoušel nastupovat dvakrát takhle sám. Už jednou tam měl sám, když nastoupil asi nějakých 50 km před cílem, pak nastoupil, jako spoustu kilometrů strávil, strávil sám, takže asi zasloužený vítěz Paříž Rube. No a musíme se zase ještě u dalšího žlena týmu Ineos, protože dnes znovu perfektně zajel další perfektní závod, má za sebou mladík Ben Turner, který má, kterému to jaro taky vychází. Absolutně exkluzivně, protože kde má být, tam je, tam míchá karty, tam je aktivní, tam pomáhá svým týmovým kolegům, ukázal to třeba na Brabantském šípu, ukázal to teďka takže co, ho, jak hodnotit Bena protože pak skončil 12. po 11. teda po pádu a zase byl tam a ten jeho výkon byl taky velmi, velmi pěkný, velmi povedený a je to asi další velká naděje v týmu Ineos klasikářská. Tak počíná si letošní klasikářské sezóně jako zkušený klasikář, na to, že to je jenom za svého první, první, klasikářská sezóna, nebo první sezóna v, prof, v, v vůbec takže famózní, famózní výkon od Berna Tárna a dneska obzvlášť. Možná škoda, že Ben Tárn letos je vždycky ta bude pro toho pomocníka a žádný osobní úspěch tam zatím nemá, ale jezdí skvěle a je toho první sezóna a jestli bude takhle pokračovat, tak věřím, že příští rok na nějaké té klasice ten moment může přijít klidně. Tak, teď pojďme asi od Inosu dál a pojďme k tomu týmu, o kterém jsme tady říkali, že bude dominantní v té sezóně, takže k týmu Jumbo Chris Laport, ten vyhouřel, vybouchl, ten tam nefiguroval, odpadal, odpadal ještě před Moncán Pavel, takže hodně daleko před cílem, ale byl tam Wout Art po covidu, doktoři, kteří mu doporučovali nestartovat, tak Wout Art prostě udělal Vauta van Arta a duel druhý. Vypadal rozhodně silnější než jeho největší rival Matěj van der Poel. Zajel to podle mě i takticky lépe, ale druhé místo asi není proto, to, pro co Vout van Art přijel. Uh, takhle čistě papírově asi musí být spokojený po tom, že se vlastně ani nevěděl, jestli pojede ve čtvrtek, ale je to Vaut van a asi bude vždycky brát jenom první místo, takže věřím, že je trochu zklamaný dneska a úplně spokojný není. Ale za mě Jumbo první polovina závodu jsem byl až překapený s tou jejich pasivitou. Tam, když se to rozdělo, tak Jumbo bylo vzadu. Vote van Aert té druhé skupině s, Chrisem a se tam motali v, úplně v posledních pozicích pelotonu. Vypadalo, že jim to celkem jedno, že to nějak rozdělené a fakt mě to překapilo. A naopak v té druhé polovině tam se zase už objevil Nathan Van Hojdonk, objevil se tam právě Mike Toynisen a Jumbo zase vypadal už jako komplexnější tým, a dokázal ještě v závěru připravit tu pozici kvótu fan Artové, který tam musel, myslím, že i dvakrát vracet kvůli defektu. Takže Jumbo dneska hodně takový rozporuplný výkon za mě, ale nakonec asi asi to nebyl jakoby nějaký špatný výkon od týmu Jumbo a celkově docela dobře zvládnutý závod, ale zkrátka tam nechal si ujet tu skupinu s Mohrečem a Fan Barlem, což je nakonec stálo to vítězství. Fan Art měl smůlu, bohužel, na ty defekty, musel se tam snad dvakrát vracet celkem sám, takže nepříjemné a hlavně to bylo v těch až pozdějších pasážích, v těch více vyhrocených, takže to Volta Fan určitě stalo nějaké síly. Pojďme dál, další třetí místo, že King, životní sezóna tohoto Švýcera, rozhodně určitě je to životní sezóna, protože na těch klasikách patří k těm nejsilnějším absolutně léta, jako by neměl žádné zábrany a je vždycky tam, kde má být a jezdí pro ty výsledky třetí na e 36 na Dvar, pátý na Ronde, osmý na Amstlu, třetí na Rubé. Je to paráda, škoda, že to, se mu to nepovedlo asi orazítkovat, už jenom vítězství tam chybí. On dneska byl opět silný. Na Arabru tam měl takovou, takový skoropád, kdy musel slét z kola, což na pětivězičkovém sektoru opět se rozjet je hodně těžké, ale on to dokázal a nejenom, že to dokázal se znovu rozjet na Arabru, a ještě si dokázal vrátit k panu Artovi, což ukazovalo, že měl stále ještě hodně sil, takže Stefan King velmi skvělý výkon a asi, asi ho musím mrzet, že letos nemá žádnou klasikářské prvenství, protože sahá v každé klasice tam někde vepředu, ale vždycky z toho je nejlépe pódium. Takže asi pro škoda pro Stefana Kinga. Nicméně, co čtvrté místo Toma Devrinta, protože to je, ten, to je ten člověk, který se letos vytáhl toho žolíka a je to ten člověk z úniku, i když on to nebyl úplně ten původní únik, protože ten závod byl na takový specifický, že neměl vůbec žádný původní únik. A zkrátka z hodně, hodně dlouhého úniku Tom Devrin si dal pro čtvrté místo. A nejenom on, ale celý tým Intermarše Vanty dneska působil dost kompaktně a nakonec dokázal dostat do první dvacítky tři závodníky, pokud se nepletu. Takže skvělý, mm -hmm, skvělý do, první, do první dvacítky se jich dostalo pět, v prvních dvacetích všech No, tak dokonce vlastně asi on se tady říkal před závodem, že pokud by se počítal soutěž týmů, tak asi by to vyhrál tým Intervarše Vanty. Takže Tom Devrind i celý tým Intervarše fantastický výkon dneska. Rozhodně, to byl kompletní týmový výkon. Baptist Plankár 23, Andrea Pascalon 19, Tako van der Horn 16, Alexander Kristof 12. A pak tam je, teďka jsem ho ztratil, Adrian Petit, zajel absolutně parádní závod, dojel šestý, dovedl tam vlastně pak tu skopinku s Van Der Poolem, tu třetí, a Tom de Vrind čtvrté místo, sahal po tom pódiu ve 30 letech, je to tohle je to určitě životní výkon pro Toma de Vrinda. a proč by Tom Devrind někdy v budoucnu po tady tom svém dnešním výkonu nemohl zopakovat něco, co se povedlo Metu Heymanovi a z toho reálného úniku si dojel pro vítězství, protože teďka o sobě dal vědět a bude to jezdec, se kterým se bude asi tak trošku začíná se s ním počítat tady na těch klasikách. Ve 30 letech, jak jsem říkal, rozhodně asi největší kariérní úspěch, to čtvrté místo z ve je prostě parádní výkon a to Devrind. I to, že vlastně se tam udržel déle než jeho dva společníci s s Mohoričem, i když Mohoriče vyřadil defekt a udržel se na čel vlastně a těsně až téměř k Arbru, tak to bylo parádní výkon od Toma Devrinta a asi nevím, jak více ho pochválit. Uh, doufám, že na to dokáže navázat, protože často tito závodníci, které Paříž třeba nějakým způsobem objeví z toho úniku, tak třeba to je potom jejich jediný dobrý výsledek v sezóně. Takže já doufám, že Tom Devlin na to naváže. Dneska třeba i úplně neviditelný Alexander Kristov si dal pro 12. místo, to jsem pak koukal na vysokou listinu docela překvapeně, že tam Alexander Kristof vůbec byl. Stejně tak Tako van den Horn, který po 16. místo, po té, co se snažil dostat do úniku, tak nakonec si dojel pro dobrý výsledek i normálně z balíku. A asi pojďme k dalšímu jménu a to je Matěj Mohrič, protože Matěj Mohrič dneska, asi s fan Baarlem už závodu za mě, protože uh, Matěj Mohrič uh, s Van společně, a asi překoná i Van strávil na čele nejvíce, nejvíce kilometrů. Často i v osamocení, či ve dvojici byl tam v tom dlouhém úniku, pak ho dojeli, ale toho nějak neodradilo, toho aby nastoupil znova a znovu šel do úniku, takže Matěj Mohrič po docela neúspěšných klasik, po té, co teda vyhrál Mancen Remo, tak ty další klasiky na to úplně nenevázaly, ty očekávané výsledky, ale dneska to byl opět Matěj Mohrič asi v té nejlepší podobě. Je to tak, protože Matěj Mohrič dneska zase létal, ukázal, že ten jeho energetický fond je prostě obrovský, že dokáže brát, získávat tu energii, prostě asi odevšud, asi vysává i z těch dlažebních kostek z kola a z lidí okolo, nebo nevím, kde Matý Mohorič může brát tolik síly, protože on byl v tom dlouhém nástupu, už tam vypadal nejsilnější, pak ho vyřadil defekt, vrátil se do té skupinky, zase tam byl nejsilnější, útočil, chytal si ty nástupy, snažil se dostat dopředu, pak se dopředu dostal, pak mu teda na Arbor. bohužel pro něj ujel, ujel Dylan van Barle a to bylo, to bylo to klíčové, tehdy ta drobná chybka, že Dylan van Barle se tam oddělil, to může Matej Mohričem mrzet, protože by, věřím tomu, že by tam asi byl schopný se s van Barlem udržet až do cíle. Uh, tam asi to byl ten úsek těsně před Arabem, ještě ten tam jo, prostě jo. van Barle za Chopin to vzal a, jo, jo, a vzal a Mohrič dlouho tam ještě držel docela malý odstup, třeba do 10 sekund, ale nakonec už to nedokázal zalepit a pak ho fanbadle teda nakonec zlomil. A pro Matěje Mohreči nakonec asi páté místo je možná i trochu smolný výsledek, protože dneska to mělo být asi minimálně pódium z toho důvodu, jak zá, z toho způsobu, jak závodil. Ještě pojďme k jednomu a to musí být Matěj van der Pool, protože ten dneska za mě, já jsem celý závod čekal, jsem si říkal, Matěj van der Poel ještě nic neskusil, ještě nic neskusil, šetří se, teď za to vezme a úplně všechny serve ale Matěj, Matěje van der Poel za to nikdy nevzal a dneska asi za mě jedno z těch zklamání toho závodu, protože Matěj van der Poel zkrátka za mě takový tím městaný výkon od Matěje van der Poela. To je hodně jak přeskopírák vlastně na Amstlu, protože tam taky se čekalo, co Matěj van der Poel udělá a on neudělal vlastně nic, takže tam asi ty nohy nebyly úplně. Matěj van der Poel neměl už jako ta jeho forma, jak, jaký měl nachystanou na Sanremo, pak na Dvars a tak. Tak teďka už to vypadá, že zase opadá třeba směrem, směrem k Jiru a na Jiru zase bude ta jeho forma stoupat, i když nepředpokládám, že bude Jiro dojíždět. Každopádně, ale tady Matěj van der Poel, mm, čekal jsem od něj úplně něco jiného, že bude předvádět. Čekal jsem, že on bude tím nejsilnějším jezdcem, tím jezdcem číslo jedna, i když jsem ho do typu nedal, ale pořád tak nějak podvědomě to byl favorit číslo jedna a ta hlavní hvězda na tom startu a ten největší ten největší jezdec, který si jde za tím vítězstvím. Nakonec si před 8 měsíců určitě to není povedený výkon a Matěj van der asi bude muset příští rok tu formu naplánovat trošku lépe, aby mu na rubé, aby na rubě ještě nějakou energii měl. Otázka jak moc on furt říká, že mě lépe sedí závod kolem Fander, protože to není úplná placka, ale je to Matěj der půl trému, tak nějak sedí všechno. Takže pro mě po asi po famózním výkonu na Fandrech zklamání, co převedl na Amstu i na, i na Rubé. A teď se chystá na Giro, takže tam jsem na něj zvědavý, co asi, asi tam můžeme od něj čekat velké věci, tak jsem zvědavý. A ještě jeden, jedno téma bych měl, a to je celkové, asi v každém klasikářské, každé téma z každého videa klasikářského našel letos, a to je tým Dekénik, protože uh, opět dneska za mě zklamání. Ten závod pro něj začal výborně, ačkoliv teda dopředu nedostali Kaspra a Zgréna, který vůbec nevím, kde se dneska tak nějak motel, furt se pohyboval v zadních pozicích, ale začalo to pro ně dobře, vepředu měl skoro všechny ostatní, uh, měl tam i tým Reklérka, který tam rozjížděl tempo a měl tam Zdeníka Štěbara a nakonec to vyšlo na Iva Lampára, který ale v závěru už mu ty síly dost dost rychle docházely a pak to vyvrchlo tě úklizí s divákem a nakonec opět je to velké zklamání pro tým Dekénik letošní výsledek Paříž Rubé. Hodně bych nechtěl být teďka poblíž Patrika Lefevra, protože to potom tom incidentu s divákem, což byla jednoznačně ta fanoušková chyba, protože stát leskal, byl předkloněný do té trasy a nevím na co koukal nebo kam koukal, když kolem něj projížděli Lampard s Mohoričem, že Lamparta vlastně sestřelil, takže... To byla obrovská chyba, toto nezvládnuté od toho diváka, zkazil tím závod vlastně Ivu Lampartovi a celému týmu Quickstep protože i Flampard jel na pódium, byl by pravděpodobně, by byl druhý nebo třetí proti Mohoričovi, že by, se, že by asi Van už nedojel. Každopádně tady to bylo velké ovlivnění, Lee Flampard nakonec dal desátý, zbylý tým Quickstep se absolutně ztratil, pak 13. teda Florian Cenešal, ale pak Baleriny 41, Asgren 44, Bar 45, Janik Steimler 57, takže ti už se tam nezapojili i Florian Cedešal vlastně už tam byl až pak v té další skupině vlastně za Benem Turnerem a Alexandrem Kristofem, takže ten se taky nepohyboval pak v těch rozhodujících pasážích na čele, takže Quickstep celá tady ta klasikářská sezóna zatím i se jim lepí smůla na paty, protože dneska z toho mělo být pódium a pravděpodobně by bylo, kdyby tam Lampard neměl tu kolizi s tím divákem, ale to je cyklistika, na to se historie neptá a je z toho desáté místo a to je určitě něco, pro co si Senka Quickstep nepřijal. Uh, nevím, jestli by se skupiny nesplnila. Nakonec samotný Mohorič byl dojet a F Lampard byl podle mě slabší z té dvojice Mohorič, uh, Mohorič Lampard, takže by to bylo těsné, ale každopádně je to takový, taková horská tečka na, tom, na té klasikářské sezóně uh, těch dlážděných klasik pro tím Quick Step. Uh, Teď budou asi doufat, že ještě zachrání uh, John a Flip na těch dvou zbývajících ardenských klasikách, aby aspoň částečně vylepšil tu pozici týmu Quickstep uh, v této letošní klasikářské sezóně. Ale máš ještě nějaké další téma, protože jsme tak nějak rozebrali ty nejhlavnější, nejhlavnější, no ty první, první závodníky, ty zklamané, poražené, kož ještě další rozebrat. No, můžeme už jenom konstatovat, že Aže Dezer jako celé jaro podobně neviditelné, Ty asi nejeli závod, nebo nevím, co dělali, su dal taky nic moc, vůbec tam nebyli vidět během toho závodu, tým DSM s tou vychytávkou taky moc nepředvedli, Total Energy s Antony Turžis, ten vypadal dobře, ale měl tam nepříjemný pád, tým Trek, tam tu vlajku držel jenom Jasper Štujven, Mats Pedersen čel k zemi, Jasper ven nakonec cíli sedmý, vypadal celkem dobře, tým UAE taky neviditelný, ta samé Bike Exchange a tak podobně, pěkný výkon od Lorána Pišona, což je další z těch jezdců, který si vytáhl vlastně takového toho žolíka z toho úniku. 35-letý veleskušený jezdec dojel osmý na Paříž Rubé, taky pravděpodobně jeden z životních výsledků pro tohoto Matadora ve francouzské stáji Arkea. Jel tam dobře, ale Lorán Pišon, pro mě teda překvapení, on už 50 km před cílem vypadal, že se propadne někam do třetí, čtvrté, páté skupiny a nakonec se tam udržel a osportoval Matěje van der to bylo pro mě taky docela velké překvapení. Docela jsem smál, jsem se tomu, když se Matěj Fenderpool ohlížel na Pišona, aby mu pomohl, ale Pišon se tvářil, že už na to nemá, ale pak nakonec Matěj Fenderpool ještě dokázal porazit. Takže já jsem typoval, že tým Arkea tady bude hájit a Mauri Kapilot před závodem. Nakonec to byl závodník, který jsem já nepočítal vůbec, ale příjemné překapení. A skutečně to paříčí době letos asi závěrečné slovo, Honzo jak se ti ten závod celý líbil, protože já asi mě jako Paríž vůbec nesklamal. Byl to závod, podle mě jeden z nejšílenějších a nejchvatečtějších závodů posledních let, protože 250 km průměrná rychlost 45,8 km za hodinu, nejrychlejší době v historii. To je něco úplně šíleného a asi myslím, že to na Paríž, i na Paříž je to dost šílené. Rozhodně to i na Paříž Rubé dost šílené, i když Rube samo o sobě bývá šílené, ale tady se toho dělo strašně moc pořád od startu do cíle a už jenom to, že je to nejrychlejší ruba v historii, dokládá, dokládá, to, že je ten závod něčím, něčím, speciální. Vlastně vítěz to zvládl za 5 hodin a 37, 37 minut přesně Dylan van Barle. Pro srovnání ten loňský ročník 6 hodin a 1 minuta a 57 vteřin, co Nicole breli. v Rok 2019 ten další suchý 5, 58, 02, Filip Gilbert. A ještě jedna zajímavost, je to poprvé od roku 2014, kdy vyhrál Nicky Repstra, kdy dojel vítěz sám. Mimochodem Nicky Terpstra to za, za čas přes 6 hodin a to celkem dost přes 6 hodin. Takže si veme, že když naposledy dojel jezdit sám, tak to bylo o více k půl hodinu pomalejší čas. Takže i to dokládá něco o tom, jak tohle rubé bylo. Asi bych řekl i brutální, ale bylo prostě jinak brutální, jak to loňské. To loňské bylo prostě epické, to letošní bylo, to letošní bylo bláznivé, bych řekl. Tam eh, loni to obdivilo ty podmínky, letos to asi dělali hodně i závodníci, a těžko říct, to byly dva, dva, roz, dva rozdílné, rozdílné ročníky, oba naprosto fantastické. A já, jestli byl lenské ruby a nejlepším závodem roku, tak zatím to letošní má, myslím, našla to k tomu podobnému a těžko říct, jestli tak letos ho dokáže někdo překonat, protože pro mě zatím to byl asi nejlepší závod roku, i když závod kolem Fanders tomu hodně přiblížil ale myslím, že Rubé byl zkrátka zatím nejlepší, tak uvidíme, co nám letos předvedou Grand Tour, co nám předvedou ještě další dvě ardenské klasiky, ale tam je skvělý závod a asi se uvidíme, můžu nám říct naskrdenou a uvidíme se po, pravděpodobně před Valonským šípem, kdy natočíme nějaké představení ještě Valonského šípu. Je to tak, takže mějte se hezky a viděnou.